Takže zdar Magoři, dneska tady na Javíčkách je s náma i Dip na Hondě. Jdem to zkusit pokrosit jako trošku. Máš volný vyfuk. A Míču to vydrží ještě. Jo, musí. Příští video bude překvapení. Mohlo by být. Prostě bude ostrý... Něco tady smrdí, něco tady smrdí. Ale to bude i za speciál. To bude speciál. Jako na Instači už se blížíme k 4000 jako sledujících. Takže to bude speciál za 4000 sledujících. Takže jdem si tady něco pojezdit. Jdem. No. Kopanec do řití jsem dostal. Ofu, to je úplně rozdíl, vole, Java, Honda. Úplně... Dřitu! Špica? Dip. No úplně rozdíl jako. Počkám. Jeď, ale já počkám tady. Nebo počkám tam nahoře. On ukazoval? Ty vole, to plouče. Tady bude hrpět spojka. Já něco jdu? Stojan! Tak to jo. Oj! Kurva, z mě to trošku hodilo.
Mě podhodilo zadní kolo, já jsem chtěl jet rovno. Ne, toto je lepší. Toto? Jo, on to fakt mi se to chytlo. Ale já nemám na to výkon. Hej, kam jedeš ty? Já jedu rovno. Dobré. To ještě někam vede? Už to vede, to může jít několika zkušenou. A to? Já jsem minule skončil na XR za bahno. Tam jsem skončil, no. A to... Dáme si pokus číslo 2. Jeď! Já vím. A už jsi v prdeli. Mě tady Klára podhodila. Co? Už jsi v Angulce. Nejsem, já sedu tady. A to si nějak vyškrábe? Co? To si nějak vyškrábe? Jo. Trošku větší volnoběh. Jsem si hodil hodně dobře. Co? Ne. Ty vole, jako ochu. Já tady mám... A teďka má dolů. Ty vole, to jsem zas vymastil, kurva. Tak dál trošku víc oleje. No, teď mi to sklouzne. To jsem si zrozil sama. Počkej, jednička. No, pojď. A mě tady drží něco. Náhni to na mě víc. Tam drží to na kořenu. Tady to drží, vole. Ty vole, co to je za kladu? Dobrá, pojď. Tahej. No já se to už ne. No, podhoď to. To je poska, vole. Ne, vole, to převrátíš. No, bomba. A já tam úplně uvidíš, vole, drážku, věc nahoře. A kde to věc tam, a? Jo, to je, jeď po mojí drážce. Rozjeď se.
Píčo, mě se zase bez tak vybila baterka. To roztatíš tu dolů, když pojedeš a tam dolů. Ale já to pindy nesjedu. Ty jedeš tudma. To si tudma. Já jsem mokrý jak prase. Myslíš, že jo, ne? Já jsem třeba podvíkač. Bacha. Vole. No, chtělo. Chtělo by to. Hej, ty řídítka jsou též hodně dobré. No, se mi to zasekává o nohu. Řeta spadl. Vypni motor. Píčo, moje vaj. Zmačni zadní brzdy, já to neudržím. Dělej. Můžu? Pomalu dozadu, pojď. Pojď pomalu dozadu. Píčo. Dozadu pojď. No. Pojď. Já mám? Je tam? Je tam, jeď. To je zmrdnu? Pičo, jak na vaja, vole. Já mám úplně vajce. Já mám si úplně vajce na kašu, vole. Kurvajs. Tři vajce na kašu. Kašička. Ty bylo to dělal. On to tak tak krce vysadilo tam a ten blok. Tak on byl v tom drive, víš, že se nebo... Prostě já se to vytočil, ale přední kolo mi jak si vzal tam dolů. Kuba, toho máš píchlo, vole. Co? Hovno píchlo. Musíš umět, to je sportovní. To už nikam prostě. Když to zdechne. A traverzu. Jo, vy motorem.
A však už dobré. Už mu nespat. Tak jo, já si to hodím tady na kraj. Ale tam chci jet. No a ty pojedeš tam. A já tam nemám, já to nesedu tam a už vůbec. Kam mám jít? Čudma, to sedu. No tak já ti to tady hodím zvrch. Tak jdem na to. Tyjo, snad to nechytne, vole. Ty máš plnou přední. Já vím. Aure, už si vyhrál. No pojď. A nemoc, jo? Ne, já ti budu úplně takhle držet. Ty pomalu jeď, já ti půjdu pomalu No povolovat. je dobré. Co? Počkej. To víš, nevede. A však to je ten dlouhý, co jezdíme. No. A to na javě ani nebudu zkoušet. Už jsem mokrý, vole. A to vede kam to má? Musím jít tak. No to už my víme, že musí jet tak, vole. Ale moje hlava to bude. Traverza, hop! Píčo, plné boty zas. Zabiju, vole. No dobré, No, to je jeden z nabíje. Takže z Armagoři dneska nastartuju rukou, bude to po roce, tady 250 kivačka, 353 a pak tady ostrou 175 kivačku. Takže Na to se jdeme koukneme. si první nastartovat tu menší. Jedna. A teď to horší, ta kurva jedna. Zlatíčko moje, jaká kurva. Tady super stupačka. Se podívej na tu svoji. Se podívej na tu Se moji. podívej na tu svoji. To je banán, čistý banán. Tak pojďme. Musíš si zapnout elektriku, A vole. jo, ty to mi nemějí řízovat, ty debíle. A piča. Kurva vole, tak kope. Kope, co? To na startu radši ručně. No! Kapu. Dobré, s tím mi končilo video. To se mi nepodařilo nastartovat. Je tam hodně velký předstih. Předstih. Prostě velké tlaky tam jsou, takže zdár. Takže to by bylo prostě pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo. Jo. Jako, Baba s náma asi po 2 měsících, jo. Takže jako, klobouk dolů. no, takže prostě bylo by to všechno. Doufám, že jste si to užili. A v další videu se máte na co těšit. Závody budou. No závody teda nebudou. Děchovská grapa bude. Baba pojede. A jo, vlastně v sobotu. Tak Nebo se v neděli to je. Neděli, Neděli teďka v to je. neděli se přijďte podívat. Zděchovská grappa. Takže Dip, to bude ostřelec. Ostrý cross bude. Bude bedna? Nevím. Bude bedna? Nevím, jak to mám vědět. Musíš si věřit. Tak ti kopla, kurva jedna. Takže to bude všechno. Píče, tam máš velký předstih. Jaký předstih. Pojedu vole. jenom- Čest!